Podkrušnohorské technické muzeum v areálu bývalého dolu Julius III v Kopistech existuje od roku 2003 a za uplynulých 14 let má svým návštěvníkům ve třech expozicích co nabídnout. Jde především o hlubinné, povrchové a rudné dobývání nerostů. Samozřejmě takovýto stěžení pro nás a kompletní expozice jako expozice toho hlubinného dobývání, kde vlastně lidi můžou přijít, uvidí těžní stroj, štolu a vlastně všechny ty věci, které se používaly v té šachtě dole. Návštěvníci tak mohou třeba vidět unikátní parní stroj na pohon šachetních klecí. Těmi se dopravovali třeba horníci na dílo. Důl totiž fungoval od roku 1875 až do roku 1992. Expozice povrchového dobývání, které bylo na Mostecku běžné, má své exponáty hlavně na pozemcích muzea. Daří se nám postupně scházet různé exponáty, jako jsou buldozery, nebo různý stroje, které na tom povrchu pracovali. Jako každé muzeum se i to technické v Kopistech musí snažit každý rok přicházet s něčím novým. Letos je to opravdový unikát. Úzkorozchodná důlní železnice s dýzlovou lokomotivou a vagóny pro cestující. Nebo to úplně tak jednoduchý. V současné době se nad tady ty stroje, které jsou opravdu už starý, a dát je do provozu. Nakonec jeden funkční stroj získalo muzeum z nedalekého uzavřeného dolu. Ta lokomotiva, která tady za mnou je, se jmenuje BND30 a používala se na dole centrum. Trať, na které vláček jezdí, má dvě koleje, doplněné o původní vyhýbku. Teď jsme udělali trať vlastně tři čtvrtě, že máme tady dlouhou rovinku, nástupiště a samozřejmě vyhybku a tři čtvrtě toho oválu. A ten ovál se bude příští rok na jaře dodělávat, takže už bude kompletní celá trasa hotová. Podkrušnohorské technické muzeum má letos otevřeno kromě pondělků až do konce října. Podmínky jízdy na lokomotivě můžete zjistit na webu muzea.